A proč on to nemá bohuž vepředu? A než oni slezou, jak já to sežerou. Má to bohu. Co to máš dobrý, jo? No, lísty. Tam jsou vidličky ještě. Počkej, to je červená řepa. No. To je červená řepa. Ne? No, já jsem se nějaká růžová mrzlina. Jsi alergický na ní. Ne. A nemáš ji rád prostě, ne? Jo. Zmrzlina, tady. No jako, bylo mi to divný. Jo, to taky měli pivo. Fakt, jo. A Jarka si myslela, že všichni chodí tamhle dozadu, že tam je prý sprcha. Oni si tam chodili pro baťohy. Co pak to sjíždí za mužného? Tarzana. No, horlezce. Bylo to výborný. Proto oni mají to upnutý tričko, aby se jim nechytalo do toho sny, jo? Nebo jako asi. No, to taky. Dobrý. Tak Bohuši, taky gratuluju. Děkuji. Ukaž, máš to taky horký. Ježiš, jako blázen. Si musím šáhnout na kašel. Když jede pořádný horolezec.